Fatím. A nejde hrášek? Jo, tady. Že by sem nevylezl. Byli, vole. A kdo hlídá kola, vole? Tam trlí. Zítra vlastně skvož není, že, Maro? Vlastně zítra už skvož není, že? Že zítra už skvož není. No ale to představa, že ten rant je opravdu takový. Já také nevím, že ryby tady. Je tak jedno. Je to ryba. Co? Aha, je. To si děláte kozy. Ne, pojďte podívat, tady je ryba, vole. Čudla. Tady přímo pod tou tyčkou. Fakt. Nějaká akvarijní. To na tom asi nebude vidět na tom videu. To mě plývalo, hajzle. Kde hrášek, já se chtěl pokrmit. Aha. No to nežere, evidentně. Není zvyklá. Ty můžeš hrát, vole, v tom. Jehoši, tady je ryba. Ani ryba, ani rák. Taková jasná ryba. Myslíš, že je ryba? Hej, pičo, tady jsou schodky dolů. Kdo je tak drsnej a sleze to? Hej, neřeknej se, já lezu dolů. No. To je nebezpečný se smát líst. Hlavně ten konec bude zajímavý, no. Mili, já to myslel, že to může být. Nevím, nějaký kentus. Já jsem to neviděl, že to ukáží, co potápělo. Myslím, že to byl pavouk, ale. Dal si to? Řekli jsme, že tady zahulíme, jako. A je to tenký, že? Jako docela, jsem čekal, že to je silnější beton. Jako jak tenký? Jo, takhle. No. Takže Hej, ukaž to. Několik... Já piču, to je trojlínka, veřejná. Hluboký. Budem tady chodit na ryby, ne? Kolik to má, 10 metrů? No, to má možná i 20. To můžeme jet, kurva, kolik to můžeme jet, to bude... Jak to změřit? Odkrokuj obvod. No, to se mi nechce tady dokola. Už byl. Já vím právě. Ne, to vypustí, aby se roztrhalo. To se roztrhlo úplně, no. To bude kurva hmotnost jak hajdu, to v tom je. No, pičo, ani neuvažuji, jako. Kubík je tuna, vole. Tuna, no, to má moc kubík. Kdyby to mělo těch 10 metrů, jak říkáš, podle mě to má víc. No i když možná ne, no ale dobře, 10 metrů. A výšku to má kolik? 15. No to víc možná. No má 15, to víc nemá. Ne? Pičo, mi ten telefon spadl tady. Co? Je lepší telefon než banán třeba. No, to. Tak tam už to není moc vysoko, akorát není kam se skočit. Tam není kam se skočit, ale je tam jak se potřebovat solidně. No, tam ty dráty jsou docela trvalý. Když tam zůstaneš, víš, tak tam zůstane, ať se... Tak padáme do měkký. No já tam už tak zůstanu a budu vás zjistit ze spodu. Zjistit ze spodu. Životkama. A banán už je dole, tak nějak to slezl. Ještě jde postojit, no. Ani nevypadá moc krvavě. Možná se něco vytahovali, ale proč jsou tak do kříža, že? Možná to bylo plovák na měření hladiny. Jo, to je možný. To má Marek asi docela dobrý nápad. No, to je to dřevěná Protože tady je klavka taky ve vodě. to je to dřevěná lišta na tom vlastníci, no. No. Jo, vidíš, teď jsem se vlastně držel, jak jsem byl sem, no. Tady, já jsem myslel, že to napouští ze spoda, on se napouští z hora. Tak. Jak jste lezli, co teď? Já jsem se spustil na rukách. Asi jo, no. Za tu poslední šprušlu a... Já, pohoda. Tady není moc co řešit.
Ten se dá skočit, ne? No, tady je vstup. Jo, to je samo. Co to vymyslel? Ještě vytáhl vlastní stranu. Já ti ho vezmu. A co tam vezla já? No, to je tak zadělej, aby to nebylo. A radši jsi měl podlih. No, dívej, ta granulace vyjde odsaď. Přeskočte. Popem. Nemáš ani 2 metry. Ženské skáčou 2,9. Toho kdo skáčí 2,9. Rekord. Vašičila 2,9. Ne. Tak se tady. Tam skákáš, ne? Nevím. Tak to bude kyslá. Nebo krásná. Už měla 27. Tam stál, tam viděl jak tam kapky na tom plotě, jak tam je kaďák. Kaďák, ho neviděl? Když jsem tam stál hned bez prstů.